CD Srdce, které hraje, vyhráli ve hvězdném šampionátu Hitrádia 72 000 korun na Dům pro Julii. Mira a oči.
nějaký dobrutky nakoupili na večer. Kodiak RS.
bez světel, super. Ani zadní nemá, ty vole, v mlze. Frér. Svítit mlhovkovi na chodníku, ale tak to už je masakr.
byla mlha pryč. Ale jak když luskneš. Uděláme nějaké fotky.